Ahoj, já jsem Kost a vítám vás u dalšího videa. Dneska, jak jste si mohli všimnout, tak je to nový video, samozřejmě úplně, a jak jste si mohli všimnout v nadpisu videa, tak je to nová série ze série vtipů ze světa. Jestli jste si všimli, nesím na svý normální posteli, prostě stojím, světlo. Jo, tak to je nová série vtipů ze světa, jestli jste si někdo všimli, hele, ty kopíruješ stejka, on má prde ze světa a vtipě. Ano, inspiroval jsem se, ale nikdo netočí vtipy ze světa. Takže právě takhle. Takže tady jsou různý vtipy, které vám tady budu říkat a vy nám potom v komentářích budete točit, který je nejlepší. Mám tady připravených 5 vtipů, nějaký takový 4 jsou kratší, jeden je takovej dlouhej, docela dobrý, který jsem našel. Je fakt dobrý, dobrý. A na této sérii bych chtěl pokračovat. Chtěl bych v ní hodně pokračovat, jakoby chtěl bych natočit hodně z toho dílu. Uvidíme, se vám to bude líbit, ale prostě vám natočí, když budou 3, já budu mít dobrou sledovanost, teď se mě 3 dohromady. To budu natočit samozřejmě dál a uvidíme. Tak, a jdeme na ty vtipy. Takže, první vtip. On říká manželce, hele, nemyslíš, že ta slepice je nějaká smutná? Neměl bych ji nějak asi podříznout, už byla asi zkažená, nebo já nevím co. A ona, no když myslíš, že jí to rozesměje, tak jdeme na druhý vtip. Tatínku, kdo je to vlastně muž? Muž je takový člověk, který je silný, o všechny se stará se o rodinu. A ona tak říká, tati, já bych chtěla být taky takovým mužem, jako je naše maminka. Třetí vtip. Do čekárny vyjde sestra a zavolá na lidi. Posíme pana Dupala. Nikdo se neozve. Tak ozvala ještě jednou, prosíme pana Dupala, zase nic. Pak vyleze ze záchoda pan a ta sestra se ho zeptá, pane, vy jste Dupal? A pan, ne, já chcel. Tak. Čtvrtý vtip. Šéfe, chtěl bych dostat přidáno. A šéf odpoví, tak přidej. A teď poslední. Finálový vtip je docela dlouhý, takže doufám, že ho pochopíte. A jestli tak mi napište do komentářů, to je takové. No, takže jdeme na pátý, poslední vtip. Tatínek si koupí detektor lži. A při každý, když někdo mluví lež, tak mu prostě dá facku. Řekli, že to vyzkouší na synkovi. Tak syn dal to synkovi a ptá se synka. Synku, byl jsi dneska ve škole? A on, jo, plesk. Pak se zeptá znova. A synku, jak jsi byl v tom knize, co dávali? Říkal pohádky. Plesk! No dobře, jako když jsme dávali porno. Cože, já v tvých letech jsem ještě nevěděl, co to porno je. Plesk! Maminka se tam tak směje a říká, no, je vidět, že je tvůj plesk. Takže jo, to je konec videa, jestli vám ty vtipy líbily, tak mi napište do komentářů, který z nich je nejlepší. Nebudu vám je takhle házet, protože se nebudu pamatovat už v té době, budu je akorát tak stříhat, že maximálně vám se hodně takže. Jestli se vám líbil první vtip, tak dejte, napište do jedničku, jestli se vám líbil druhý vtip, tak dejte dvojku, jestli se vám líbil třetí vtip, tak dejte do trojku, jestli se vám líbil čtvrtý, dejte čtyřku, jestli se vám líbil pátý, tak dejte pětku, a jestli se vám líbil celý, úplně celý tady z toho video, tak dejte rozhodně lajčík, rozhodně tam hoďte, takže jestli chcete víc takovýhle vtipy, tak rozhodně lajkujte a pište, jestli ty vtipy jsou dobrý. Jo, takže jestli se vám líbil, dejte like, dejte i odběr, jinak na tady v tom videu bude už víc videí, 100% tady bude 100% víc videí, než bylo teď, protože teď jsem měl 2 měsíce pauzu, což bylo docela špatný, takže teď si to fakt si zpátky dáte kanál do pořádku, takže řekněte víc videí, jestli se vám líbilo, dejte like, odběr, komentář, dejte napište, který byl nejlepší, 1, 2, 3, 4, 5, a takže mějte se krásně, že jsme se všichni a čusa, wow.